Chtěl bych vám představit příběh dvou mužů, a to konkrétně izraelského premiéra Benjamina Netanyahua a rabína Menachema Mendela Schneersona. Toto je, já věřím, i pro nás, pro křesťany, pro věřící, z toho úhlu pohledu naplňování biblických proroctví velmi důležitý vztah těchto dvou mužů. A předtím, než s vámi budu sdílet toto slovo, chtěl bych se krátce modlit. Drahý nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty mluvíš k svému lidu. Děkuji ti za to, že ty nám přinášíš své slovo a dáváš nám pokoj v tomto bouřlivém čase. Já vyvyšuji jméno Ježíš, úctívám jméno Ježíš a prohlašuji, že Pan Ježíš Kristus je spasitel světa a mesiáš Izraele. Pane Ježíši, ty jsi Yeshua HaMashiach a tebe uctívám v tomto čase. Také se modlím za pokoj pro Jeruzalém a žehnám Izraeli. A modlím se za to, aby si přinesl záchranu duše a spasení každému, kdo naslouchá Božímu slovu. Vydávám ti tento čas a vydávám ti toto slovo do tvých rukou. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Pojďme tedy mluvit o vztahu Benjamina Netanyahua a rabína, který je zvaný pod přezdívkou Rebe. Budeme mluvit o tomto vztahu a skončíme nakonec několika verší z Bible. Víte, na tomto kanále se zabývám biblickými proroctvími a je téměř nemožné, když mluvíme o biblických proroctvích v dnešním čase, se nedotknout dění v politice, a to i na té globální úrovni. O Benjaminu Netanyahovi řekl právě tento vlivný židovský náboženský představitel, že bude posledním vůdcem Izraele, který předá žezlo Mesiáši. Samozřejmě, že ten Mesiáš, o kterém zde mluvíme, není ten Mesiáš, který již Mesiášem je. Nemluví se zde o Pánu Ježíši. Víte, podle Božího slova právě Pán Ježíš Kristus, on je ten pravý Mesiáš Izraele a on již přišel, ale mluví se zde o přicházejícím Antikristovi. Takže podle prorockého slova rabína, který si vybudoval velmi blízký vztah s Benjaminem Netanyahuem, Netanyahu bude vůdcem Izraele, který se setká tváří v tvář s Antikristem a dokonce mu předá žezlo jako mesiáši. Tento falešný mesiáš, tento falešný Kristus, proto se mu říká Antikrist, protože on přichází na místo Krista, on nejenže svede celý svět, ale podvede i Izrael a Izraelci mu budou věřit a až později si uvědomí, že on je podvedl a že je vedl do lži. Takže mluvíme zde o proroctví rabína Schneersona a víte co? Toto takzvané proroctví celá léta ovlivňuje Netanyahuovy politické kalkulace. Proroctví dané touto tajemnou náboženskou postavou, tímto rabínem, tato proroctví, která přišla do života Netanyahua, tak tomuto proroctví my dnes budeme dávat náš čas, aby jsme se jim zabývali. Podíváme se na něj. Víte, dokonce američtí prezidenti, oni vzdávají hold, nebo vzdávali hold tomuto rabínovi a on měl jednoduchou přezdívku v angličtině Rebe, takže každý ho zná pod tou přezdívkou Rebe. Když byl Netanyahu před 40 lety velvyslanec Izraele v OSN, tak zde v New Yorku potkal Menachema Mendela Schneersona, vůdce lubavičských chasidů. Oni se spolu setkali a během toho setkání spolu měli mnoho důvěrných rozhovorů. Rabín Schneerson
velmi silně věřil tomu, že Netanyahu má od Boha speciální poslání. Já si zde dovolím říct, že já tomu také věřím. Věřím, že Bůh postavil Benjamina Netanyahu a do té pozice, ve které je, a že on má speciální poslání. Podle tohoto rabína má Netanyahu připravit Izrael na příchod Mesiáše. Všimněte si, že zde říkám, že Netanyahu má připravit Izrael na příchod Mesiáše. On má připravit tu atmosféru v Izraeli na příchod falešného Mesiáše, na příchod Antikrista. Netanyahu má připravit mysl Izraelců směrem k tomuto falešnému Mesiáši. Budeme zde mluvit o vztahu, který se budoval během několika dekád. Tito muži, Netanyahu a Schneerson, si spolu vybudovali velmi, velmi blízký vztah. Jakmile se Netanyahu stal v roce 1984 poprvé členem izraelského parlamentu Knesetu, okamžitě přijel za svým mentorem, rabínem Schneersonem, aby mu vzdal respekt. Rabín Schneerson Netanyahuvi řekl, že i když bude muset čelit politicky mnoha bitvám, i když bude muset čelit obrovské opozici, tak Bůh bude na jeho straně. To je to, co rabín Schneerson řekl Netanyahuovi. Pro rabína Schneersona představoval Netanyahu jediného spojence, ze kterým byl schopen v izraelské politice spolupracovat. To, co velmi jasně rabín Schneerson požadoval, bylo to, aby Netanyahu v politice představil kroky, které povedou k představení a uvedení Mesiáše do Izraele. Takže tento rabín vyvíjel velký tlak na Netanyahua a ten tlak směřoval k tomu, aby Netanyahu se soustředil na to, že je v politice právě proto, aby uvedl Mesiáše do Izraele. A znovu zde podotýkám, my zde mluvíme o falešném Mesiáši, o Antikristovi. Takže Netanyahu sám sebe vidí tak, že on má aktivně pomoci k urychlení příchodu Mesiáše. On má aktivně pracovat na tom, aby urychlil příchod toho falešného Mesiáše. On samozřejmě ho jako falešného Mesiáše nevidí. On nevidí to, že je podveden a bude podveden do svodu a že do tohoto podvodu povede celý svůj národ a vede celý svůj národ. Součástí tohoto plánu je to, aby se z Izraele stalo ještě více místo ovládnuté náboženským judaismem. A já jsem se dozvěděl z mnoha různých zdrojů, že po tom útoku Hamasu ze 7. října, 7. oktobra, tak mnoho Izraelců, kteří se považovali za sekulární Izraelce, za ty, kteří nevěří v Boha, tak se obrátilo k judaismu. Takže skutečně Izrael směřuje směrem k ortodoxnímu náboženskému judaismu. Takže můžeme v tom říct, že Netanyahu je i v tomto velmi úspěšný. Že pod jeho vedením skutečně z Izraele se stává velmi silně náboženské místo. Izraelci se obrací směrem k tomu náboženskému judaismu. Netanyahu prohlásil velmi otevřeně, že kroky vedoucí k uvedení Mesiáše jsou jeho politickou prioritou, na které bude aktivně pracovat. Takže Netanyahu aktivně pracuje na tom, aby uvedl Mesiáše do Izraele. Víte, co je zajímavé? Je zajímavé to, že rabín Schneerson nikdy nenavštívil Izrael ani jednou, a přesto tento člověk byl schopen ze svého domova v Brooklynu mít absolutně obrovský vliv v tom, aby ovlivňoval izraelskou politickou a náboženskou scénu. Já věřím, že to je velmi nadpřirozené,
že člověk, který ani fyzicky nikdy nebyl v Izraeli, měl obrovský vliv na dění v Izraeli. Dokonce američtí prezidenti hluboce ctili a respektovali tohoto rabína a na jeho počest vznikl v USA státní svátek, takzvaný Den národního vzdělávání. Rabín Menachem Mendel Schneerson se narodil 18. dubna 1902 ve městě Mykolajiv na Ukrajině a zemřel 12. června 1994 v Brooklynu v New Yorku ve Spojených státech. Takže on se narodil v ruském impériu a zemřel ve Spojených státech. Pojďme si něco říci o tomto rabínovi. Otec Menachema, rabí Jevi Jitzhak, byl známým učencem a jeho matka Chana Schneerson pocházela z prestižní rabínské rodiny. Rebe měl dva mladší bratry, Dovbera a Jizroele Arie Leiba. Když bylo Menachemu Mendelovi 5 let, celá rodina se přestěhovala do Jekartěrinoslavy, nyní Dněpropetrovska, kde byl jeho otec jmenován vrchním rabínem. Od raného dětství se Menachem Mendel zajímal o studium Tóry. Vystoupil ze školy a jeho výuku vedli dál soukromí učitelé. V době, kdy dosáhl věku bar mitzva 13 let, byl již považován za znalého učení Tóry, do jehož spletitosti se plně vložil i během dospívání. V roce 1923 se setkal s rabínem Josefem Jitzchakem Schneersonem, tehdejším lubavišským rebem. Po 5 letech se Menachem Mendel oženil s rebeho dcerou Chajou Muškou. Ta se narodila v roce 1901 a zemřela v roce 1988. Po krátké době se rodina přestěhovala do Berlína v Německu, kde rabí Menachem Mendel již dříve začal studovat na univerzitě matematiku. V době nástupu nacismu v roce 1933 mladý rabí a jeho žena opustili Berlín a přestěhovali se do Paříže, kde pokračoval ve studiích na Sorboně. Mladý rabín se nicméně zabýval především studiem náboženství a jeho tchány pověřoval různými záležitostmi, včetně přípravy vydávání lubavičských spisů. Stal se též sekretářem svého tchána a navštěvoval jeho jménem různé židovské představitele v Evropě. Když nacistická vojska obsadila Paříž, mladý pár byl nucen opustit město. 23. června 1941 se manželé vylodili v New Yorku, kde rabí Jitzhak Schneerson jmenoval svého zetě do vedení lubavičské vzdělávací sekce a zároveň mu svěřil i péči o sociální služby a vydavatelství. V roce 1950 rabí Josef Jitzhak zemřel. Ačkoliv rabí Menachem Mendel byl jeho přímým nástupcem, nejprve odmítal stát ve vedení hnutí. O rok později formálně přijal titul Rebe. Následujících 44 let Rebeho vedení znamenalo růst Lubaviče z malého hnutí, téměř zničeného holokaustem, v celosvětové globální společenství. Rebe rozpoznal jedinečné potřeby soudobé generace a předvídaje otřesy ve společnosti v nadcházejících letech, začal zakládat vzdělávací centra, k jejichž programu patří sociální služby a poskytování humanitární pomoci všem lidem, bez ohledu na náboženské vyznání a společenský původ. Takže vidíte, on dělal relativně dobré věci, ale přesto si zde dovolím říct, že neznal plnou pravdu o Mesiáši, a jeho oči byly duchovně zavřené, on nebyl schopen vidět celý ten obrázek. Pojďme si dále říci o životě tohoto rabína. Rebe zřídil sbor lubavišských vyslanců, šluchim, kteří jsou vysláni do celého světa, aby vybudovali centra Chabadu Lubavič a sloužili tak duchovním a hmotným potřebám místních komunit. Dnes je ve 35 zemích a na všech kontinentech světa více než 1400 těchto center. Integrací svého náboženského a světského vzdělání se schopností hlubokého soucítění a vhledu
se Rebe stal vůdcem, k němu se obraceli o radu i jiní vůdci. Ti, kteří měli přední postavení v politice, obchodu a náboženských organizacích. Takže zde vidíte i ten důvod, proč i Benjamin Netanyahu přišel k tomuto rabínovi. Víte, pouhé náboženství nestačí. Pouze studovat o Bohu nestačí. My potřebujeme především získat zjevení toho, kdo Bůh je. Jedině Duch Svatý, jedině Duch Boží může otevřít naše duchovní oči, může odejmout ty šupiny z těch duchovních očí, abychom znali pravdu. Tento rabín, on se zabýval celý život studiem náboženství a jak jsme si již řekli, přesto neznal tu plnou pravdu. Nebyla mu zjevena. Od roku 1986 se Rebe každou neděli setkával s tisícovkami návštěvníků, kterým rozdával jednodolarové bankovky, tím on byl známý, jako symbol podpory charitativní činnosti. Mnoho lidí si tyto bankovky schovalo jako připomínku a svědectví setkání s Rebem. V roce 1992 ve svých 90 letech utrpěl Rebe mozkovou mrtvici. Zemřel o 2 roky později, 12. června 1994. Krátce po jeho smrti navrhli členové Kongresu Spojených států amerických Charles Schumer, John Lewis, Newt Gingrich a Jerry Lewis, aby byl Rebe vyznamenán in memoriam zlatou medailí Kongresu. Návrh prošel jednomyslně oběma komorami a Rebe obdržel ocenění za výjimečné a trvalé přispění k pokroku ve vzdělávání, morálce a dobročinnosti. Já jsem nad tímto přemýšlel, že ten návrh prošel jednomyslně, to je velmi zajímavé. Normálně většina návrhů neprochází jednomyslně oběma komorami, kongresem a senátem, a nyní v tomto případě všichni hlasovali pro. To je velmi zvláštní, že? Když rabín Schneerson zemřel, mnozí jeho stoupenci byli naprosto zdrceni, neboť věřili, že rabín nikdy nezemře. Že mnozí z těch stoupenců tohoto rabína, oni se mylně domnívali, že on nikdy nezemře. Po jeho smrti mnozí začali věřit, že rabín bude vzkříšen z mrtvých a přijde zpět jako mesiáš Izraele. To je také velmi divné a zajímavé, že oni měli tuto víru. To hodně podobné příběhu o pánu Ježíši, kdy on byl vzkříšen z mrtvých a on je tím opravdovým mesiášem Izraele. Vidíte, jak nepřítel krade i příběhy? Že stoupenci tohoto rabína věřili, že se vrátí, a oni dokonce prohlašovali to, že se vrátí ve velké slávě, aby vykoupil celý svět. Oni byli podvedeni do svodu. Oni si mysleli, že tento rabín je mesiáš a že on je přijde vykoupit. Oni samozřejmě nevidí to, že pan Ježíš Kristus je ten opravdový mesiáš a že on již vykoupil Izrael a on znovu přichází. On přijde jako lev z Judy a Izrael ho vyzná jako svého mesiáše. Že tito stoupenci, oni i když studují celý život různé náboženské spisky, přesto oni neznají pravdu. Pravda jim není zjevena. Úkolem hnutí Chabad Lubavič je přivést všechny židy k ortodoxnímu náboženskému judaismu. Víte, skrze náboženství se nikdo nemůže opravdu dostat do poznání plné pravdy, ale především skrze náboženství nikdo nemůže být spasen. Náboženství je snaha člověka dosáhnout spasení skrze své vlastní skutky. My vidíme, že v mnoha různých světových náboženstvích, v těch hlavních, vždycky je tam velká snaha o různé skutky, ale skrze tyto skutky nikdo nemůže být spasen. My víme, že si nikdo nezaslouží spasení, ale přesto pan Ježíš přišel. On zemřel na kříži a on nám dal skrze svoji krev ten dar, a je to milost, a my jsme spaseni milostí. A je nám to dáno, my pro své spasení nemůžeme udělat nic, my pouze potřebujeme uvěřit v Pána Ježíše a vyznat svůj hřích. Takže lidé se snaží skrze různá světová náboženství dosáhnout spasení, ale nikdy spasení nedosáhnou.
Ve skutečnosti všechna tato velká světová náboženství jsou v podstatě nebezpečná pro lidstvo a můžu tady říct, že vedou lidi do lži a do podvodu, do velkého svodu. Pojďme se nyní vrátit ke vztahu Benjamina Netanyahu a tohoto rabína. Během jednoho setkání Netanyahu a rabína Schneersona řekl tento rabín Netanyahuovi, že se stane premiérem Izraele. To bylo ještě v době, kdy Netanyahu byl pouze poslancem izraelského parlamentu. A tento rabín řekl Netanyahuovi, staneš se premiérem Izraele, který bude posledním politickým vůdcem Izraele, který předá žezlo přicházejícímu mesiáši. To je zajímavé. Bylo něco zjeveno nějakým způsobem prorocky tomuto rabínovi? Já věřím, že ano. Já věřím, že něco mu bylo zjeveno. On měl nějakou vizi budoucnosti. Já věřím tomu, že mu bylo zjeveno to, co se bude dít v těchto posledních časech. Netanyahu se stal ve 47 letech premiérem Izraele poprvé v roce 1996. Takže tato vize, toto prorocké slovo, tohoto rabína, jak to tak vypadá, bylo blíže ke svému naplnění. O 3 roky později, v roce 1999, ale vláda premiéra Netanyahua padla. Netanyahu se nakrátko dokonce stáhl z politiky a vypadalo to, že jeho politická kariéra skončila. Vypadalo to tak, že prorocká slova rabína Schneersona vyšumí do dějin. Víte, mnohá takzvaná prorocká slova různých lidí vyšuměla do dějin. A ono to vypadalo, že i toto prorocké slovo mělo vyšumět do dějin. Ale víte co, v roce 2009 se Netanyahu stal podruhé izraelským premiérem. Netanyahuovo druhý premiérský úřad trval více jak 12 let. A poté byl v roce 2021 svými politickými oponenty ze své funkce znovu vytlačen. A vypadalo to, že je konec jeho politické kariéry. Vypadalo to, že Netanyahu skončil, že již nikdy nebude vůdcem Izraele. A zde bylo ohroženo to slovo, které dal rabín Schneerson Netanyahuovi o tom, že on bude ten, kdo předá žezlo mesiáši Izraele. Tomu falešnému mesiáši samozřejmě. Netanyahu byl ale o pár měsíců později v roce 2022 zpět ve funkci premiéra. Netanyahu vyhrál volby v Izraeli a stal se vůdcem Izraele. Stal se jim potřetí a to navzdory všem předpokladům. Nikdo to neočekával. Tentokrát ale Netanyahu vytvořil vládní koalici pouze s náboženskými stranami, podporovanými pouze hluboce a ortodoxně nábožensky založenými Izraelci. A mnozí v jeho vládě jsou lidé, kteří usilují velmi aktivně o stavbu třetího chrámu na Chrámové hoře. Takže nyní, v tomto čase, kdy nahrávám toto slovo, je Netanyahu již přes rok ve svém třetím premiérském úřadu. A vypadá to, že žádná síla není schopna ho, já to teď řeknu svými slovy, odfouknout z tohoto úřadu, z této funkce. To vše Netanyahu ustál až doteď, všechny ty útoky, veškerou opozici a pokračuje dál ve své vládě. 7. října, 7. oktobra se vše změnilo. Hamas zahájil útok na Izrael, který byl podle Hamasu vyprovokován snahou ortodoxních židů obětovat červené jalovice. Hamas dokonce prohlásil, že se bojí toho, že mešity na Chrámové hoře budou zničené a že tam bude postaven třetí chrám. Takže Hamas se jako náboženská organizace odvolal na to, že oni zaútočili, protože vidí to, že v Izraeli je hnutí směrem ke stavbě třetího chrámu.
A to vše se děje právě pod vedením Benjamina Netanyahua. Věřím, že 7. říjen, 7. oktober začal něco, čemu se říká přicházející série válek z Žalmu 83. A o této sérii válek jsem mluvil v jiném videu, takže zde o tomto nebudu mluvit. Nynější události, věřím, povedou k územní expanzi Izraele a povedou k příchodu falešného mesiáše Izraele, antikrista, a také povedou ke stavbě třetího chrámu v Jeruzalémě. Někde mezi tím, věřím, dojde k vytržení církve do nebe. Víte, vytržení je událost, která je Bohem připravena pro nás věřící, pro věřící v Ješu, Pane Ježíše Krista, Mesiáše Izraele. Vypadá to, že Benjamin Netanyahu má konkrétní úkol a byl vybrán k jeho vykonání právě v tento čas. Tento čas je konec věku pohanů a nástup do velkého Jákobova soužení. My mluvíme o Jákobovo soužení, neboť to bude čas, ve kterém Izrael bude muset projít těžkým časem, aby se na konci tohoto soužení obrátil ke svému pravému mesiášovi. Jákobovo soužení vyvrcholí zničením falešného mesiáše a příchodem pravého mesiáše Ježíše Krista, lva z Judy. Netanyahu řekl ve svém projevu bezprostředně po útoku ze 7. října, ze 7. oktobra, je čas boje a čas pokoje. Toto je čas války. A on citoval z Kazatele 3. kapitoly verše 8, kde je řečeno, je čas milovat, čas nenávidět, čas boje a čas pokoje. Já věřím, že tímto prohlášením, kdy Benjamin Netanyahu řekl, toto je čas války, já věřím, že tímto prohlášením z Bible promluvil Netanyahu do existence začátek válek z Žalmu 83, válek, které vyvrcholí, věřím, válkou z Ezechiele 38. A i o této válce jsem již namluvil několik videí, několik slov, takže nebudu nyní o tomto mluvit. Netanyahu dokonce připodobňuje tu svoji válku s islámskými teroristy z Hamasu k biblické válce Izraelců s Amalekovci. A v mnoha svých projevech on o tom mluvil. A já nyní vám přečtu dvě pasáže ze Starého zákona z Božího slova, kde se mluví o Amalekovcích. A on použil právě tyto pasáže Benjamin Netanyahu, když mluvil o této válce, o tomto čase války. Takže Deuteronomium 25, budeme číst od verše 17 do verše 19. Pamatuj, co ti provedl Amalek na vaší cestě z Egypta. Je zajímavé, že mezi Egyptem a Izraelem je právě Gaza. Aniž se bál Boha, přepadl tě na cestě, když jsi byl námahou vyčerpán a pobil tvůj zadní voj, všechny, kdo pro slabost zůstávali pozadu. Až ti Hospodin tvůj Bůh dá odpočinout od všech okolních nepřátel, až obsadíš zemi, kterou ti dává za dědictví, všimněte si, že Bůh dává za dědictví zemi Izrael, právě Izraelcům. Takže Bůh dal tuto zemi Izraelcům. A Bůh o tom nebude s nikým diskutovat, Bůh se nebude na to nikoho ptát. Že Izraelci si pouze berou to, co je jejich. Takže když tady mluvíme o tom zisku těch území, tak oni získávají pouze to, co jim bylo dáno Bohem. To je něco, co zde chci velmi jasně ustanovit. A já jsem si připravil jiné slovo, které nahraji na tomto kanále, kde budu právě do hloubky o tomto předmětu mluvit. O tom, že Bůh dal zemi Izraelcům a ne žádným jiným národům. Takže až jim dá Hospodin odpočinout od jejich okolních nepřátel, až obsadí zemi, kterou jim dává za dědictví, tady je řečeno, tehdy musíš vyhladit Amalekovu památku pod nebem, nezapomeň. A právě Benjamin Netanyahu se odvolává na tyto verše z Božího slova,
když mluví o válce, která začala. Takže velmi jasně on zde mluví o nekompromisní, totální válce proti nepřátelům Izraele. On se nenechá zastavit, já věřím, se nezastaví. A poté ještě budu číst z 1. Samuela 15, od verše 1 do verše 3. Samuel promluvil k Saulovi. Hospodin mě kdysi poslal, abych tě pomazal za krále nad jeho lidem, Izraelem, proto teď slyš Hospodinova slova. Tak praví Hospodin zástupů. Chci potrestat Amaleka za to, co provedl Izraeli. Že se proti němu postavil na jejich cestě z Egypta. Teď tedy jdi a napadni Amalekovce, všechny, kdo k ním patří, vyhlaďte jako proklaté. Nešetři je, pobij muže i ženy, děti i nemluvňata, skot i brav, velbloudy i osly. Takže když Netanjahu mluví, on používá tyto verše a zde my čteme o tom, že je připravený trest pro Amaleka za to, co provedl Izraeli. Je zde řečeno, jdi a napadni je. A všechny, kdo k ním patří, vyhlaďte je, zaútočte na ně, nešetřete je. Takže vidíte, Netanjahu je nyní ve válce, ve které je připraven absolutně zničit nepřítele Izraele. A já věřím, že tato válka povede k tomu, že národy budou protestovat, svět bude protestovat, duch Antikrista se postaví proti Izraeli a až to vše vyvrcholí tou válkou z Ezechiele 38, na scéně se objeví falešný mírotvorce, falešný mesiáš Antikrist, aby potvrdil smlouvu Izraele s národy. Takže my jsme svědky naplňování biblických proroctví přímo před našima očima. Mnozí političtí komentátoři říkají, že Netanjahu velmi jasně naznačuje skrze verše ze Starého zákona, že nehodlá činit s nepřáteli Izraele žádný kompromis. Sám o sobě ale Benjamin Netanjahu říká, že je sekulární žid, že nevěří v Boha. To je velmi zajímavé, že? Přesto všechno ale Netanjahu věří, že má poslání a že to má být právě on, kdo má Izraeli představit Mesiáše, zachránce Izraele. On samozřejmě vidí v tom Mesiáši politického vůdce, který nejen, že představí mír mezi Izraelem a jejich nepřáteli, ale zároveň povede politický a náboženský Izrael. Víte, v tomto je ten velký svod a podvod. Izrael se dostal do bodu v dějinách, kdy právě projde velkým podvodem, aby přijal falešného mesiáše, který později se posadí v chrámu a Izraelci si v ten okamžik uvědomí, že byli podvedeni, že jejich vůdcové je vedli v podstatě slepě do podvodu, do svodu a v ten okamžik ten falešný mesiáš zaútočí na Izraelce, bude pobíjet a oni utečou. Bůh schová určitou část Izraele na poušti a ta část tam bude zachována až pro příchod toho pravého mesiáše, Pána Ježíše Krista. Rabín Schneerson je již 30 let mrtev, ale vypadá to tak, že se jeho prorocké slovo, které vyřkl nad Netanjahuem, naplňuje. Proti všem předpokladům Netanjahu je pořád u moci a je nyní ve funkci premiéra Izraele a ta funkce je velmi silná, neboť tím útokem z toho 7. oktobra, 7. října, byl sjednocený celý Izrael. Nyní celý Izrael stojí za svým vůdcem Netanjahuem. V takové pozici Netanjahu ještě nikdy nebyl předtím. On měl vždycky velkou opozici uvnitř Izraele. Dovolím si zde říci to, že ještě větší moc než slovo nějakého člověka má boží prorocké slovo. Boží slovo je to nejmocnější. Boží slovo je ta nejmocnější síla ve vesmíru. Nikdy nepodceňujte sílu a moc božího slova. Bůh dal svému lidu to nejcennější, co nám mohl dát, dal nám své slovo.
A proto věřme jeho prorockému slovu a držme se tohoto slova pevně právě v tomto čase, kdy jsme uprostřed bouře a vším je otřásáno. Lidé jsou plní zmatku a chaosu, ale my víme velmi jasně, co se v tomto čase děje a proč se to děje. My vidíme ten velký obrázek. Díky Bohu za to, že Bůh nám to ukázal, že Bůh nám důvěřuje. Bůh je úžasný. My následujeme úžasného Boha. Pán Ježíš Kristus je úžasný mesiáš, zachránce a spasitel. A vy, kdo ho neznáte, potřebujete se v tomto čase k němu obrátit. A já vás chci vyzvat, každého, kdo sledujete toto slovo a nejste věřící v Ježíše Krista, teď v tomto čase potřebujete v něj uvěřit, potřebujete mu vyznat svůj hřích, potřebujete z něj udělat svého mesiáše a spasitele, neboť on přišel, aby vás zachránil na kříži, aby vás obmyl svojí krví, aby vás zachránil, aby zachránil vaši duši pro věčnost. Takže to vše, o čem zde mluvím, je naplněním božích proroctví, které Bůh dal skrze své proroky. Tato proroctví jsou zaznamenána v božím slově v Bibli. A my jsme v našem čase svědky naplňování těchto proroctví, proroctví o těchto posledních časech, ve kterých žijeme. Jsme svědky toho, co toužili bibličtí proroci vidět svýma vlastníma očima. A my to vidíme. Není to úžasné, přátelé? Netanyahu i rabin Schneerson jsou dvěmi koly v soukolí naplňování biblických proroctví. Tito dva lidé v tomto všem hrají svoje roli stejně jako ty a já. My všichni máme svoji roli, my všichni máme úkol od Boha, je potřeba, abychom se plně zaměřili na ten úkol, nenechte se odklonit od nepřítele, zůstaňte zaměřeni na to, do čeho Bůh vás povolal. Každý z nás máme své místo, i ty máš své místo a je důležité, abychom právě v tomto čase nemlčeli, ale abychom mluvili směle a nebojácně Boží slovo. I my máme svůj Ester moment v tomto čase, jak tomu říkám. Vy všichni znáte příběh královny Ester a já zakončím toto slovo, tuto úvahu, veršem právě z knihy Ester ze 4. kapitoly, budu číst verš 14. Budeš-li v tuto chvíli mlčet, Židům přijde spásná pomoc odinut, ale ty i s rodinou svého otce zahyneš. Kdo ví, snad si dosáhla království právě pro chvíli, jako je tato. Víte, my nemáme mlčet. My v tomto čase máme mluvit. Takže nemlčme. Pokud my budeme mlčet, Bůh pozdvihne někoho jiného. Ale víte co, já nechci, aby Bůh místo mě, protože jsem mlčel, pozdvihl někoho jiného. Když Bůh ke mně mluví a říká mi, pojď můj synu, pojď mé dítě a mluv pro mě, tak já budu mluvit. Protože Bůh mě postavil do tohoto času právě pro tuto chvíli, jako je tato. Bůh postavil i tebe, drahý posluchači, do tohoto času a v tomto čase nemáme mlčet, máme mluvit, máme kázat, máme šířit Boží slovo. Takže to je náš úkol. Protože jsme velmi blízko příchodu Pána Ježíše Krista. Takže tento příběh těchto dvou mužů je, já věřím, pro nás určitým obrazem toho, co se děje v našich dnech, ve kterých žijeme. My jsme v čase, kdy jsme svědky toho, jak Izrael je připravovaný na stavbu třetího chrámu. Izrael je připravovan na příchod Mesiáše, falešného mesiáše, poté přijde ten pravý mesiáš Izraele, ale já věřím, že my přijdeme společně s tím pravým mesiášem a budeme svědky té úžasné události, kdy uvidíme to, jak Izraelci vyznají na svých kolenou Pane Ježíše Krista jako svého mesiáše. Není to úžasné? My budeme mít první místa
v tom čase té události toho, kdy se Izrael obrátí ke Kristu. A my to uvidíme. Naše vlastní oči toto uvidí. Přátelé, buďte mocně požehnaní, pojďme se společně modlit na konci tohoto slova. Drahý nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty k nám mluvíš, že nás povzbuzuješ v tomto čase, ty nás posouváš dál, dál v tom naplnění těch prorockých slov, která byla řečena pro tento čas. A my jsme nadšeni z toho, co děláš v našich životech a my jsme nadšeni z toho, co děláš v tomto čase a my vyvyšujeme jméno Ježíš nad našimi životy a modlíme se za každého, kdo tě ještě nezná, ať tě pozná. Otevři oči každého, kdo má zaslepené oči Bohem tohoto světa satanem, aby neviděl světlo Evangelia. Odej mi tu roušku z jejich očí, ať vidí světlo Evangelia, ať vidí tu radostnou zvěst, ať vidí to, že Ježíš Kristus je Mesiáš. To je naše modlitba v tomto čase. A my všichni společně voláme Maranata, Pane, přijď. Amen. Takže buďte mocně požehnaní a ještě na konci tohoto slova bych vám chtěl připomenout to, že jsem napsal knihu, která se jmenuje Zjevení skonání tohoto věku. A mnozí z vás jste reagovali po tom mém videu, kde jsem mluvil o této knize a napsali jste mi o tuto knihu. Poslali jste mi objednávku a já jsem odeslal stovkám lidí tuto knihu. A tato kniha již putuje do všech koutů České republiky a Slovenska, dokonce do Polska, do Rakouska a až do Velké Británie. A chtěl bych vám říct, vy, kteří jste si objednali tuto knihu a dokonce jste již za ni zaplatili, abyste měli trpělivost, protože já jsem ten, kdo vám tu knihu posílá, já nemám za sebou žádný tým a musím vše vyřizovat osobně, takže toho mám hodně. Takže mějte se mnou v tom všem trpělivost. A mnozí z vás již přijmete tuto knihu, vám přijde tato kniha poštou. A vy, kteří jste si ji objednali a dokonce jste za ni zaplatili, tak já vám musím říct, my jsme během 2 dnů vyprodali stovky těchto knih a museli jsme přiobjednat výtisk dalších několika stovek této knihy. Takže hned tak nám bude ta kniha zaslána, vám ji pošleme. Takže o tuto knihu nepřijdete. Já o vás vím, o každém z vás, kdo jste mi napsali, kdo jste si objednali tuto knihu. A každý z vás ji dostanete. A pokud nějakým způsobem se k vám ta kniha nedostane, tak mi napište e-mail a budeme spolu komunikovat. A budeme spolu komunikovat do té doby, než se k vám ta kniha nějak dostane. Takže mnozí z vás již tuto knihu dostanete poštou a já nevím, jak je to před Vánocema, jak moc ta pošta je zatížená, ale já věřím, že mnozí z vás možná již před Vánocema dostanete tuto knihu a možná někteří z vás až na Nový rok. Každopádně k vám všem, kteří jste si ji objednali, se dostane v několika týdnech, které jsou před námi. Takže buďte trpěliví, ke každému z vás se dostane tato kniha, kdo jste si ji objednal. A já vás chci povzbudit všechny ostatní, kteří jste si ji ještě neobjednali, objednejte si ji. A já zde dávám e-mail, na který si ji můžete objednat. A můžete si ji sami přečíst, anebo ji můžete rozdávat, můžete ji dát svým hledajícím přátelům. Je to kniha, o které věřím, bude průvodcem právě během velkého soužení pro mnohé. Takže věřím, že z toho úhlu pohledu je to velmi důležitá kniha právě v českém jazyku. A samozřejmě, že i všichni na Slovensku si mohou tuto knihu přečíst, protože si velmi dobře rozumíme jazykově. A dobrá zpráva je i to, že bratři z Polska se mi ozvali, že by chtěli tuto knihu přeložit. Takže pokud dá pán, tak bude tato kniha přeložena i do polštiny a bude pak vytištěna do polského jazyka a budeme ji distribuovat v Polsku. Takže sláva pánu, modleme se za to, ať se šíří tato kniha, která se jmenuje Zjevení skonání tohoto věku, ke každému, kdo hledá, kdo je hledající ohledně událostí, které se dějí právě v tomto věku, v tomto čase.
Takže přátelé, můžete společně se mnou na konci tohoto videa zvolat Maranata, pane přijď. Amen.